jeden z nejpopulárnějších českých herců, Josef Abraham, nás včerejším dnem opustil ve věku 82 let. Populární herec, divadelník a legenda ve svém oboru se narodil 14. prosince 1939. Přestože na televizních obrazovkách stvárnil Abraham celou řadu postav, všichni si jej okamžitě vybaví ve dvou rolích. A to jako doktora Blažeje z Nemocnice na kraji města, nebo jako podvodníčka Vránu z komedie Vrchní prchní. Celkem natočil víc jak 50 filmů. Za roli policisty ve filmu Šakalí léta dostal Českého lva. Celý život strávil po boku jedné manželky, filmové popelky Libuše Šafránkové, která před necelým rokem prohrála boj s rakovinou. A tak se opět potkali a jejich duše se zase spojili.